Tak krásné dobré ráno, dneska máme sobotu, já vás zdravím po nějaké době. A dneska, nebo respektive v noci teda prý lilo, já jsem si říkala, že slyším nějaký divný zvuky, tak na tom něco bude. A Kája ten se vzdělává ten na kurzu a já jsem říkala, že jich chtěla někam na výlet. Takže jsme se rozhodli, že s klukama vyjedeme někam na výlet, máme tam nějakou trasu, tak jsem si říkala, že by to byl dobrý začátek pro to s vlogem. A teď se tady začala jsem se líčit a navážu na to, co se mě někdo ptal u předchozího videa, myslím u vlogu nebo u oblíbenců, jedno z toho, kde jsem říkala, že už nějakou dobu nepoužívám žádný make-up, jenom pudr. A nějaká slečna se mě tam ptala, paní, jak to jako dělám, jak to jako nanáším nebo tak. Tak normálně já si teda namažu v obličeji nějakým lehčím hydratačním krémem, abych dala úplně příklad, tak teď tam mám ten vodžají z té Home Baltic z Pařady. No a normálně si udělám korektor a zapudruju to tady tímhle tím mým oblíbeným Kind and Free pudrem a takhle to vypadá. Normálně úplně hezky sjednocená, bych řekla, pleť. Já říkám, že už make-up jsem neměla na obličeji, ani nepamatuju. No a teďka dodělám všechen ten zbytek, takže jsem si říkala, že vás u toho i rovnou pozdravím. No a my se teda chystáme směr Česká Lípa. Tam jsou docela blízko u sebe nějaký pěkný místa. Takže vyrážíme. My jsme teda včera grilovali. Ale nějak jsme to nepřeháněli časově. Takže tak. No a už je červen, což je masakr, že to strašně teda utíká. A za chvilku bude konec školního roku. Já jsem včera po práci byla vyzvednout naše školní trička, co jsme si nechávali dělat s dětma ve třídě. A jsou úplně boží, mám z nich velkou radost. A nechávali jsme to dělat tady v Ústí ve firmě Onyx, kterou jsem dostala doporučení od kolegyňky. A udělali jsme dobře. Ty trička jsou úplně super, kvalitní. Bylo to zpracování přesně tak, jak jsme chtěli. Skvělá komunikace, takže můžu jedině doporučit, pokud jste někdo tady z okolí, potřebujete nějaký trika, ať už pro nějaký tým, na nějaký tábor, nebo prostě pro někoho na nějakou oslavu, nebo nevím. Tak tam to bylo jako skvělý, skvělá komunikace. Takže můžu jenom doporučit a my se totiž v pondělí fotíme. A děcka chtěli, aby jsme se vyfotili v těch tričkách, jako třídní fotku. Takže naštěstí se to krásně stihlo. Já jsem naštěstí stihla vybrat prachy od nich. A mohla jsem je včera vyzvednout. Takže v pondělí už je táhnu do práce. A budeme se fotit v našich trikách. Fotku nám udělala naše Eliška, nás všechny vyfotila a dala to dokupy. Tak až pak budou ty trika na nás oficiálně ve škole, tak vám je s radostí pak taky ukážu. A už jenom potřebujeme udělat tablo. Na to máme úplně epesní nápad, takže doufám, že se nám podaří ho zrealizovat. No a máme hotovo. A už to dojedem do nějakého zdárného konce. Takže tak. Tak. Základ fasády hotov. Já si opět beru tady tu moji Viz Art milovanou paletku. Jdu na oči. A já jsem hotová v tu chvíli. Tak když se tady mohla, jsem si říkala, že bych mohla navázat na nějaké věci, co jsme teďka viděli. A musím říct, že já jsem úplně hotová ze Stranger Things, ze čtyřky, co teďka před nějakou dobou vyšla. My už ji máme zkouknutou, bohužel. už jsme dokoukali, ale já teda musím říct, že tenhle seriál já naprosto zbožňuju. Že je prostě výborný. A ta čtyřka se podle mě mega povedla. Byla jsem úplně jako nadšená, napjatá z toho. Tak mi schválně dejte vědět, jestli tady mám nějaký milovníky Stranger Things. Protože já už jsem to psala na Instagramu, že mě na něj vlastně na seriál navedli děti ve škole. Že holky to sledovaly.
měli i nějaký, myslím, tričko a tak, tak jsem se tenkrát ptala, co to jako má být. Tak mi říkali, že se na to musím rozhodně podívat. No a ještě jsem je poslechla, protože je opravdu jako geniální seriál. My jsme hlavně i teďka nedávno s Kájou koukali znova, protože jsme si to chtěli všechno připomenout, takže jsem ty předchozí tři série viděla dvakrát. A teďka jsme dokoukali tu čtyřku a bylo to úplně geniální. Těšíme se, jak to bude pokračovat dál. A moc se mi to líbilo. Miluju písničku Running Up That Hill, která tam zněla Max do uší. Tu už jsem poslouchala dávno, dávno, i když já jsem původně poslouchala verzi od Placebo, ne od Kate Bush. Ale to je prostě úplně super písnička a musím říct, že celkově Stranger Things mají geniální soundtrack. Mají úplně skvělý ty písničky, které používají. Takže to taky asi si myslím, že můžu doporučit. A když zadáte na Spotify tady tyhle ty soundtracky, tak vám to rozhodně najde. Takže za mě velká, velká nadšenost. Mega se to povedlo. No a film, na který jsem se hrozně těšila, že ho konečně někdy taky uvidím, je film Marry Me, Vem si mě, s Jennifer Lopez a Owenem Wilsonem, takým tím nosem křivým, blondýnkem. A na to jsem se hrozně dlouho těšila. Mně už se to líbilo podle ukázek, kdy už podle mě to šlo někdy snad možná i prej na Valentína, mi někdo říkal. A moc hezký, hrozně hezký film, mně se teda líbilo, já jsem byla nadšená. Mělo to prostě pěkný nápad. Jennifer Lopez vypadá prostě kurevsky dobře, to si budeme nalhávat. A ve spojení s tím Ownem to bylo takový jako milý, takže musím říct, že pokud byste na něj někde narazili, tak určitě koukněte. Bohužel není na Netflixu ani na HBO jediná možnost stáhnout si ten film, protože jinak není k dispozici. Takže já jsem se dostáhla na Uložto za svoje kreditky, co tam mám, aby to bylo rychlý. No a konečně jsme se podívali, tak jsem měla radost. A hrozně hezký písničky, teda musím taky říct. Velice povedený, musím se pak kouknout na Spotify na některý, protože ty si myslím, že jsou jako super, takže písničky můžu taky jedině doporučit. Tak to jsou taky dva filmy. No a potom moje obsese na Netflixu. Nakrmte Phila. A už tam je jakože pátá série. A on je snad producent seriálu Raymonda má každý rád. A jezdí po různých zemích a městech, kde teda po většinu času hlavně žere. Ale ukazuje samozřejmě i nějaký hezký místa a zajímavosti a tak. A mně se to teda hrozně líbí. Kája je stoicky vyřízený, že chci na to koukat. Ale já to mám z nějakého důvodu ráda, respektive hlavně my jsme na to vždycky koukali i s mamkou. Takže na tady ty kuchařsko-papací seriály, takže z toho mám tak jako spojený asi nějakým způsobem. A tak to taky můžu doporučit, to je hrozně nějaký hezký. Takže Stranger Things, Vem si mě, Marry Me a Nakrmte Phila. To jsou takové mé oblíbené věci, které jsem teďka za poslední dobu viděla. Tak tohle je taková zaručená rychlovka, moje oblíbená. Tyhle ty hnědý matný stíny. Řasenka, tady to byl prostě miluju, to paradajskou od L'Oréal, ta prostě dělá nádherný řasy. A je to rychlý. No a jsem připravená, takže už jenom vymyslet, co si vezmu na sebe. Zbalit si batůžek a můžeme vyrazit. Tak my jsme akorát právě dojeli, našli jsme už asi po 55. jsme konečně našli místo na zaparkování. Takže jsme tady nechali červenýho a jdeme. A teďka míříme na Vyhlídka smrtka? Jo. Je to tady creepy. Je to tady creepy. Ne, je to tady hezký. Příjemný docela už počasí, teda v autě bylo hůř. Ale jinak cesta dobrá, docela i rychlá, takže my jdeme teďka na výlet. Samozřejmě nejdu sama, že ano? Nejdu sama. Kája ten se vzdělává a my jdeme výletit.
Tak, my už tady obíháme ty různý skalní útvary. Je to tady teda strašně hezký. Jsem ráda, že jsme na to přišli. Díky apce úžasná místa. To již tak si najděte, stáhněte a ať víte, kam vyrazit. Můžete tam i zaškrtávat ty místa, kde už to třeba byly, nebo kam byste se chtěli jít podívat, tak posrdíčkovat si to. No a my si tady ještě uděláme spoustu různých záběrů a fotek a budeme pokračovat dál. Akorát přejeli o kousek dál a míříme na most Stvolínky a je to tady taky strašně hezký, jsou tady baráčky, je to taky pěkný v přírodě, takže moc pěkný, moc pěkný. Tady nějaký kryt za náma, ale asi nebudete vidět. No, krásný, jdeme pokračovat dál, museli jsme nechat auto trošičku někde dál, asi takových 20 minut, tak půjdeme na místo. Jdeme po záhadách Blair Witch. Nalezli jsme tajné vchody. Odbočte ostře vlevo. Jo, odbočte ostře vlevo. Horší vyšla, jsme si dali naposled. A to je zřícenina. Martin taky natáčí. Hradu Hvězda. Fuj, ty lezli jsme do prudkýho kopce. V kopce tady v lese mám pocit, že mám úplně otravu kyslíkem. Musím tady posadit chvilku. Tak to tady projdeme. Je to teda úplně schovaný v lese. Podle mě bez navigace nemáte šanci to najít, takže...
že jsme se vyskytli někde v pralese v Amazony. I přijde mi ten vzduch takovej těžkej. Fuj. Skalní byty. Prosím pěkně. Nová adresa. Vrátíme se ke kořenům. Jenom kámen a příroda. Tak my jsme teďka prošli už pralesem. A došli jsme ke kapličce a ještě jdeme k autu a kaplička se dá prý otevřít. Tak se jdeme podívat. Čičinta ve okně. Čau, čičo. Hradní kaváreň. To je ta moje láska, co si ale vzala někoho jiného. Mýho nevlastního bratra. To je příběh, co? To je love story. Tak krásné dobré ráno, dneska máme sobotu. My jsme byli včera na oslavě naší Soničky, protože měla narozeniny. Krásný, teď tady do mě, ne do mě, ale do okna narazil pták. Fuj, já jsem se lekla. Zpátky k tématu. Včera měla Sonička oslavu narozenin, měla krásných 30 kulatých, takže jsme to oslavili v boží mexické restauraci, kam rádi chodíme. No a dneska je sobota a my za chviličku vyrážíme směr Svět knihy, takže už se těším. Nikdy jsem na této akci nebyla, ale vzhledem k tomu, že ráda čtu a mám ráda knížky, tak si myslím, že bylo fajn tam konečně vyrazit. A ještě k tomu Albatros mi poslal 2 vstupenky, že tam můžu vyrazit ještě i takhle jednoduše. Takže o to jsem větší měla radost. Říkala jsem, že to je znamení, že mám vyrazit. Takže pojďme na Svět knihy. Zdravím, my jsme teda už v centru Světa knih, já mám svůj první úlovek, což není knížka, ale je to deska Potměšilý host, což je písnička, kterou rádi posloucháme a jelikož kluci mají dole gramec, tak budeme poslouchat. A nenechala jsem jí tam řeba z nějakého bazaru za 220 a čekala tam prostě na mě, takže tak. No a jinak teda jsou tady různě stánky rozdělený, kdy vy jste jako obcházíte, je to takový trošičku bych řekla zmatečný, mi to přijde. Ale uvidíme, teď jsme teprve na začátku, teprve teďka jsme začali to tady obcházet. Já začínám mít hlad, takže bych to pak viděla na nějakou i zastávku papací. No, takže Svět knihy, pokud tady někdo jste, tak víte, pokud ne, tak snad vám přes záběry ukážu, jak to tady vypadá. Thank you.
taky. My už se teda vracíme ze světa knihy. Musím říct, že jsme úplně jako kaputo. Vedro neskutečný. Jedeme už naštěstí domů. Sedíme opět v první třídě, protože je všude narváno. A byla jsem vlastně poprvý na světě knihy. A úplně jako nadšená nejsem. Protože to bylo prostě tou lokací, jak je to vymyšlený v rámci těch různých stanů. Bylo to takový zmatečný. A to, co vyprávěli kluci a i ostatní, se kterými jsme se dneska potkali, tak ta atmosféra dřív byla mnohem, mnohem lepší. Takže jsem zvědavá, jestli to bude průběhem času měnit, protože samozřejmě výstaviště se opravuje. A ta velká hlavní hala, která proto sloužila, je v rekonstrukci. Takže tak, ale přece jenom jsem si něco přivezla, nebo vezu si to, tak vám pak ukážu, co. A jak jsem slíbila, tak i plním. Já jsem to nějak extra nepřeháněla, protože mě asi opravdu nevyhovovalo to množství lidí a neklid na výběr věcí. Já asi potřebuji mít svůj klídeček buď na e-shopu, nebo prostě v klasickém knihkupectví. Ale první věc, kterou jsem vám teda ve videu ukazovala, je tahle deska. Potměšilý host písně Petra Habky na slova Michala Horáčka a zpívá Hana Hegerová. Potměšilý host je naprosto nádherná píseň, na kterou jsem já narazila vlastně úplnou náhodou díky Stardance. A kluci ji znají taky, takže my vždycky si ji pouštíme takovou testknou píseň krásnou. No, takže prostě, když jsme přišli k tomu jednomu antikvariátu, tak z těch krabic tam právě koukala tato deska. Což byl osud, já jsem si řekla, že to je prostě ono, že ji mám vzít, takže jsem ji koupila, takže to byl první kup. No, potom jsem dostala doporučení od Jary na tady tu knížku. Ona má už snad 3 díly. Než vystydne káva je od Toshikazu Kawaguchi. A je to příběh z kavárny, kdy vy se můžete vrátit v čase, ale jenom po dobu té chvíle, než vám vystydne káva. Je to prej strašně hezký, Zuzka Knižníček tý taky chválila, že první díl se jí moc líbil, takže jsem na ní zvíravá, jaká bude, a to jsem si řekla, že si teda koupím. No a potom na to mě zase navet Martin, a to je tady talenta balíček, protože to byl jako balíček časopisu plus knížka. A já mám od toho Daira a mám od té vlastně muffin a čaj a z pikalence a koláčky. Říkala jsem si, že ta obálka je tak lákavá, že se mi to líbí a Martin knížku chválil ve stínu Oskaruše na kraj světa, že asi za 40 korun i tady s těma časákama pevnost, že ji vezmu. Pak jsem brala i takhle časopisy s komiksem Batmanáckým pro Káju, takže jsem si udělala takovouhle radost, nebylo toho teda mega moc. Pak ještě v CAčku jsem ulovila jedny šaty, ale to už vám ukazovat teďka nebudu. No, takže to jsou úlovky ze světa knih. No, já jsem se konečně dostala k tomu, že vám dotočím tady tenhle ten vlog, protože jsem vlastně ho sbírala 2 týdny. Nejdřív jsme byli na tom výletě, pak vlastně na světě knih. Dneska je pondělí, kolikátýho? 13.6., abyste přesně věděli. Takže zítra by vám vlastně dneska, zítra, ne, pro mě zítra, pro vás už dneska by měl být tady tenhle ten vlog, takže se těším, že vám ho konečně naservíruju. No a zase bych velice ráda se vynasnažila vám těch videí natočit mnohem víc, takže snad se mi to zase podaří, protože minulý měsíc jsem se docela činila, tak jsem měla radost. No a ten svět knihy mě mrzel, protože spousta lidí mi řeklo, že jsem vyrazila zrovna v blbej rok. Protože teď to nebylo kvůli covidu. No a teď to bylo prostě blbě vymyšlený. Ale Martin říkal, že dokonce svět knihy mu odpovídal na Instagramu, že se vynasnaží tohle změnit, protože evidentně si stěžovalo hodně lidí. A ty knižní nadšenci, co se tak jako znají a navzájem, hlavně třeba kolem toho Martina, tak tam jezdí hlavně i kvůli tomu, aby se jako viděli, aby se sešli, což si myslím, že je strašně hezká myšlenka, protože jsou to lidi fakt jako z celé republiky a opravdu vyrážejí tam třeba na ty 2 dny nebo i na celý ty 3 dny, jenom kvůli tomu, aby se prostě třeba mohli sejít s těma lidma a pokecat si, popovídat si o knížkách a vidět se, což si myslím, že je hrozně hezká myšlenka toho celého jako festivalu. A plus navíc tam mají k tomu ty knížky. Takže já říkám, mně se to líbilo, já jsem ráda, že jsme vyrazili.
ale bylo tam strašných mínusových jako pointů, který to tak jako schodili. To znamená, za prvý mega vedro, což já mám poslední dobou pocit, že vždycky, když vyrazím do Prahy, tak je prostě mega vedro. Do toho prostě ty stany, což vedro a stan, to není dobrá kombinace. Davy lidí a rozmístění prostě celkovýho toho festiáku. Nebo knižního prostě veletrhu. Takže za mě asi tak. Já jsem z toho úplně jako, že bych jásala do výšiny, to ne. Já jsem ani neměla v plánu utrácet nějaký velký peníze za knížky, protože mám tady spoustu knížek. Spoustu nepřečtených knížek. A některé knížek už jsem se jako zbavovala, u kterých jsem věděla, že už je třeba číst vůbec nebudu, nebo že mě nelákají, nebo že to nejsou už knížky, které bych tady nutně musela mít. Takže já to tak jako postupně probírám. Ale tady z toho, co jsem si tam pořídila, jsem měla radost, plus ještě kelímek. Protože já vždycky, když jsme někde také někde na výletě nebo na nějakém festiáku, tak si kupuju taky ty kelímky, co nevracím. Takže. No, to vše. Já doufám, že se vám vlog bude líbit. Je takovej výletnicko-ukázkovej, bych to asi nazvala. A zase brzo u nějakého jiného videa. Mějte se krásně a pa.